jak to funguje. Takže takhle budu mít tu moji stavbu, bytový dům, který budu mít rozdělený bytový dům, který budu mít rozdělený na jednotku 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pozemek pod těmito jednotkami, to je celý pozemek zastavěné plochy a nádvoří. Zastavěné plochy a nádvoří, ten bude ve vlastnictví nějakého pana Frice, bude to nějaký Němec, doposud nedošlo k dohodě o vlastně vypořádání vůči těm jednotkám, takže žádný z těchto jednotek nemá vazbu na pozemek. Zkrátka nemají vyřešenou zastavěnou plochu pod pozemkem. Ale jednotce 4 a 6 se naskytla příležitost a koupili si pozemek parcelní číslo 2. A to je ten jiný pozemek. To je ten jiný pozemek, který je užíván vlastníky, to znamená alespoň dvěma vlastníky dvou jednotek. Nebyla by to ta předzahrádka, kterou by si koupil tady ten pozemek k jednotce číslo 5. Ta by nám tady do toho nevstupovala. Proč? Když se k tomu vrátíme, tak tam máme jiné pozemky ve spoluvlastnictví vlastníků, množné číslo. Proto nám sem ten pozemek parcelní číslo 3, který si přikoupil ten vlastník té jednotky 5, nevstoupil, protože tam byl výlučným vlastníkem pouze ten vlastník té jednotky 5. Ale vstupuje nám sem ten pozemek parcelní číslo 2 z toho příkladu, protože tam jsme měli spoluvlastnictví dvou vlastníků zdanitelných jednotek v budově bytového domu. Tady je trošičku problém v tom, ten příklad, který jsem si zakreslila, byl jednoduchý v tom, že jsme tam měli ten pozemek, nevím, je nám vidět, asi je nám vidět, že jsme si ho tady nakreslili jako předzahrádku. Ale my tam nikde nemáme tu podmínku, že musí přiléhat někde k tomu. Takže klidně to může být nějaký pozemek, který se nachází přes silnici. Klidně to může být nějaký pozemek, který je v nějaké určité vzdálenosti. A potom je samozřejmě obtížné takový pozemek i zjistit a nalézt. A je to o tom, aby tedy tyto pozemky, které jsou třeba ve spoluvlastnictví a jsou nějakým způsobem vzdáleny od těchto bytových domů, byly vlastně v pochybnostech řešeny se správcem daně. A zda jsou tedy, či nejsou předmětem daně. Ale tady, když se podíváme, tak tam nemáme žádnou jiné pozemky, tam je jenom podmínkou to spoluvlastnictví v rozsahu užívání vlastně společně s těmito jednotkami. Takže tady nikde nemáme podmínku, že by se tento pozemek měl nacházet třeba ve vzdálenosti 50 metrů od té jednotky a podobně. Takže